Kdo nemá dneska skill boost, zvedne ruce. Borci, zvedněte ruce. Obě, no jo, tak se vzdávám, borci. Já vím, že jsem mamlás, kam mi to nejde. Ahoj, čau Kristi, dobré ránko, jak jsi spala? Krásné ráno i tobě, Kristi, jak sáme. Krásné ráno všem, krásné ráno i tobě, Kristi, jak sáme. Užívej. Dám potom nazdar, čau Kristi, dobré ránko, čauko, jak sáme. Já dobře, jo, ještě prosím, kamo, jo, ještě, já chci na tebe hodit, ještě, pojď, prosím. Tímto bych chtěl poděkovat všem modům za to, jestli tady o to starají, samozřejmě není samozřejmostí a vím, že toho dělají hodně, i když to třeba není vždycky vidět a bez vás by to tady nebylo takový, jaký to je. Jste úplně úžasný, děkuju vám moc, děkuju, že chodíte na streamy, že mi pomáháte tady se všema, že jste pořád hodný, že nám tady rozžařujete úsměvy, že díky vám se smějem, díky vám máme koho nenávidět a smekám před váma. Jste největší frajeři. No, to živej ne. Vlastně už dědo. Když tohle nahrávám, sice ještě děda nejseš, ale když tohle to posloucháš, už jako děda žiješ asi týden. Samozřejmě sranda, ale teenager už přeci jen nejseš, co si budem. Ale ať už seš děda nebo ne, seš pořád brain, který ho sleduju už od samého začátku. Ten blázen, u kterého nikdy nevíš, co na streamu provede. Vždycky, když se připojím na stream, vím, že mě čeká banda lidí, co jsou úplně stejně mimo jako já, v tom nejlepším slova smyslu. A vždycky se tam stane něco šíleného. A jako další věc chci ti poděkovat za důvěru a že právě já jsem ta, který si dal moderátora, i když ti to teda nějakou dobu trvalo. Ty naše holky, Niky, Ludvík a Kiki, to byly vlastně ony, co tě donutili mě přidat do téhle šílený party. Stálo to dost přemlouvání, každý den jsem si říkala, jo, možná to bude dneska, a ono nic. A najednou přišel den, kdy si podlehl a my si toho vlastně ani nevšimli, že tu ikonku už vlastně dávno mám. Ale není to o ikonce, ale o tom, že mi věříš a věříš mi v tom rozdávat banánky a toho si fakt moc vážím. Děkuju za to, že seš pořád svůj, ten bláznivý, vtipnej a upřímnej brain, který ho máme rádi. Díky tobě jsem tu já, jsou tu holky a jsme tu my všichni. A je to víc než jenom komunita kolem streamera. Je to místo, kde se cítíme dobře. Takže ti přeju všechno nejlepší k narozkám. Štěstíčko, zdravíčko, lásku. Ať se ti splní všechny tvoje sny a přání a ať tě to, co děláš, pořád baví. Ať si zachováš tu svoji vděčnost a upřímnost a samozřejmě i ten totálně nakažlivý smích. Bez tebe by to tady nebylo ono, tak zůstaň takový, jaký seš, protože takhle tě máme nejradši. Takže Verina, jo, nazdar. Bude ti 20, respektive už ti je 20, když tohle slyšíš a přeju ti všechno nejlepší, i když mě dost často sereš a není to vůbec vtipné, vlastně je. Tak jsem ráda, že jsem došla na tvůj stream a už jsem tam zůstala, protože co ty vyvádíš, to není normální. Díky tobě jsem potkala mega hodného činy, mega super lidí a vlastně díky tobě jsem se vrátila zpátky k Minecraftu. Zase jsem ti moc vděčná a je, všechno nejlepší prostě a smrtíš. A ještě bys si měl uvědomit, že bez nás holek bys byl 0. Je. Jsi už prostě dědek, takže tak no. Dělám si prdel. Možná. Spíš ne. Ale jo. Dětku. Milý Vrýne, dnes narozeniny máš, tak nějaký ten streamec snad dáš. V Eggwarsech stavíš mosty z bloku, než tě sundaj, trvá to roku. Na uhádce chce to ještě trénink, ale všichni ví, že ty jsi king. Ve Foniu si vážně pán, každý tvůj klik je přesnej plán. Jsi nejlepší streamer, kterého znám. Kdybych mohla, tak ti lva posílám. Moc ráda na každým streamu jsem, vždycky jen s úsměvem. Tak si Vrýne užij tento den, jako by to byl tvůj splněný sen. Všechno nejkrásnější k narozeninám, na první streamy ráda vzpomínám.